Čau to lidi, já vás vítám u dalšího videa. Je pokračování Robloxu. Je pokračování vlastně tady Lucky Blocku. Vlastně ne pokračování, je to nová hra. Já ještě jsem ho nehrál. Kámo, 2 biliony za free. Cože? Cože? By řekl můj brácha. Cože? Já se musím našetřit 6 bilionů. Když budu posilovat, tak potřebuji 6 bilionů, takže hodilo by se něco ukrást, nevím kolik stojí steel. Stojí, ty vole. Kámo. Co mám tady dělat, vole, když mám tyto sračky. No ale děkuji Danovi, že mě to fakt jako free gift. Připojte se na mě, můžu giftnout. Já si to za těch 6 bilionů nebudu kupovat a koupím si za 300 mega. A pak až za ty biliony. Ty vole. Jako. Říkám něco, ale nevím kolik mám síly, protože vole, to nevidím. Protože tam mám černou obrazovku. Kdyby jsem tam neměl černou obrazovku, tak asi epic jenom. Tomu epic je špatný, podle toho čeho čekáte. Come here! 66 gram se. Budu muset ještě hodně cvičit. Kupte si Sokyho merch. Ještě podpoříte Sokyho. Kdyby Soky viděl toto video, tak prosím, podporuji tě. I'm a packing, I'm a packing, na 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 na, I'm a packing, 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 na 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 na. Packing, I'm a packing, I'm a packing, na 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 na, I'm a packing. Já nevím kolik mám síly, prostě tady mám tím dal víc černější obrazovku. Když jsem s ním teďka nic nedělal, prostě mi to samo zčernalo. Prostě, já nevím. Jo, ten telefon je tak dobrý, ale já mám jenom trošku černou obrazovku. A nevím kolik mám. A mám hodně síly. Já s tím, že už dokopnu dál, aspoň do té legendárky. Cože? Legendary. Come here! 600. Píšu, ty jsi nějaká rychlá. Dávalo to takových 200. Podle mě. Ale tak, už co, máme 2 bilionky, krásně. Já můžu dělat toto. Nic se mě neubere. Jo, trošku jako... Ten kokofan to není špatný, ale... Dává 2 mega za sekundu. To je dobrý, to tak.
No, druhý nejlepší. A vůbec Secreta dává jen 15 milionů. To nikdy neviděl. A už to. A už je to lepší. A budu teďka chvilku to posilovat. Mezitím nezapomeňte dát odběr, like a svaneč. Jo, neunikl další video, nový. A prostě já ty videa točím proto, ne aby jsem se vydělal, ale pro zábavu. Tady s Lexem jako jsem to chtěl mít sám ten kanál, ale prostě jsme si řekli s Lexem, ale stalo se to, že už mě to nejde přejmenovat, takže už to nemůžu mít sám. Což je trošku jako blbý, protože já bych to chtěl mít sám ten kanál, ale jako protože Lexa se mnou moc nevolá a to je blbý. Takže tohle bude jenom můj kanál, je tam a bude tam i Lexos, ale jako budou i jiné věci a budou jako už i lepší videa, protože já to tam mám tu černou obrazovku, já nevím, co s tím. Dobrý, teďka to jdu zkusit. Tam až dokopnu. Ale do Secretu ještě ne, tak do Mythiku. Epic. Dobrý, legendary. Come here! Kolik to dává? Jo. To jsem udělal na schvál. Kdybyste se ptali. Jako, já si někdy u té hry nutím. No už to dává takových 100k. Napište schválně do komentářů, protože já nevím. Napište do komentářů, kolik to dává. Vy vidíte celou obrazovku, ale já se ještě nemůžu odhalit. To jsem moc mladý. Takže až dáme 500 odběratelů, tak se odhalím. Prostě až bude takových 20, tak 15 roků, tak prostě chci, aby jsme měli už těch 500, aspoň mě 10, teda 11 a prostě hodilo by se a kdyby jsme už dali potom těch 500, aspoň do mých 15 let. Už ten kanál nějaký týden mám, že jo, ale špatně se nabírají odběratel. Někdo dá odběr, pak zase nedá a pak je to už blbý. To zná každý, ne? Kdo má YouTube kanál. Dobrý, teď to jdu zkusit. Teď jsem hodně naposiloval. Legendary. Jo. Kolik to dává? Come here! Dobrý. Dobře, nic nemám na to.
Já bych to pro vás klidně to koupil. Ale za 4 bobuxy tady nic není. Jo. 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 $6 bilionů. Dám za dlouho. Já si jdu jenom pro večeři. Mohl bych sem prosím večeři? Co včera? Jo. Jo lidi. Jak se vám líbí tato epizoda a série, protože já natáčím videa pro vás, dělám shorty pro vás a vás to baví. Už máme 1500 na jedním shortu, za to strašně moc děkuji. To se u malých youtuberů takhle nevidí, ale já nejsem zase malý youtuber. Od 50 už jsi větší, od 10 jsi takový začátečník, od 15 už jsi lepší a od 20 a víš, už jsi jako docela dobrý. Pak 50 už je jako dost dobrý, pak je Perlo, chimpanzini, bananini, tortugi, indravion, frutti, tlaleo, tralala, ippopotamo, elefanto, bombardino, crocodilo, spioniero, colubiro, Merotruicina, ballerina, cappuccina, lichraga, espressona, signora. Tigru, camero, tuiangi, ascini, bom, cosine. Zebra, zebraline. Já budu AFK, jo? Nový whip, KSN, nová bitch, KSN, nový díra, KSN, Bundesliga, KSN, nový whip, KSN, nová bitch, KSN, nový díra, KSN, Bundesliga, KSN. Podívej, mladě se daří, ale nebylo to hra, má postel zatyčila, pamatuju si, na čem se spával, to ani nebyla matrac. Nosil jsem Casio, teď moje Casio pasta, Koko vypadá jak pasta, šana to Karlo Fricasto. Kolik je to a mě daří koďáš, šperkový box, nemůžu ti dát to, co bych dělal, pořádné loju jsou tanks. A moje AP jsou vintage, a 3 litry stále mi socks, krása střídá nádherou, prcám na hluboký text, obraz je Mega na stěně, tohle z Mega na zápisky, rap si on stavení swag, tohle je archiví, zaříkala, že Iza neposlouchá, bro, spíš Kalina Sheen, sorry, já musel to dát, bro, to, že tě s tebou zapomněla říct. Aha. Ještě si naposledy kopnem. Čau, Vojto, jak to jde? Jedno. Takže lidi, tak jsme u konce tohoto videa. KSN, videa, KSN, KSN. Takže pro dnešní video by to bylo všechno, takže zatím čau.